Hello there, tady se dostáváme hru, co je tam. Vítejte u dalšího dílu OpenTTD. Já mám pro vás velmi špatnou zprávu. Můj save, jak si se nechce načíst. Co jsme měli v minulu, ale ono to docela byl problém, protože rok 1910 není fakt dobrý nápad pro start. Takže jsem dal rok 1920, začátek roku 1921. To už bude trošičku lepší technologie, je to jak 10 let, takže to aspoň dokázal nějak vyvinout. A v snad už konečně bude moct stavět vlaky, či dokonce už i nějaké ty letadla, protože na konci, jak jsem ukončil to video, tak jsem zjistil, že už se nám odemkl vzducholoď. Takže jej. Takže začínáme s novým štítkem. A tím pádem aspoň můžete vidět, jak bude vypadat. Oh, to je pěkný. No, tak tady to je pěkný. Aspoň uvidíte, jak bude vypadat tak krásně nový začátek. Tady je hezký město. Americká maratovka. Sakatín. Jarovčiš. Skandmuno. No, pěkný. Já nechci začít na ostrově, ale na ostrov. Takhle to je pěkný, tady takhle spojí ty tři. Ale to není špatný napad. Dobrá, takže zač tady, protože větší město je lepší město, takže co můžeme stavět teda? Vlaky. Jej, konečně můžeme vlaky. Pořád koně. Ale už jsou auta, super. Co lodě? Yes, můžeme lodě, no finally. A co můžeme za letadla? A, pardon, jsem měl budík, protože jsem si chtěl jít zalejt kafe, takže udělám menší střih a můžeme jít na to. Jo, já si na chvilku odjedu od počítače a zjistím, že už je rok 1923. Takže jsem 3 roky si dělal kafe. Takže, kafe ještě není hotový, teprve se začíná vařit voda, takže pokud slyšíte zvuky vařit v pozadí, tak víte, co to je. Takže my začneme tady tím říčmi stravíkmi. Takhle. Takhle. A takhle. A. Takhle. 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 A takhle. On to ještě propojíme takhle. On tady to bude po hubu. Tady budeme hodně pomalu jezdit. Tady jsem za 4 miliony, nebo za 2 miliony, a už se vaří voda, možná to uslyšíte. Jsem to ček. Jo, trošku to tam bude slyšet. Tady za peníze, co jsme měli, nebo za půlku peněz, jsem povysil tady cesty. Mimochodem dneska mám venku 34 stupňů, takže já tady v podstatě jano, dělám si kafe, když je vedro, a to je věc číslo jedna, co vás může docela zarazit. Ale nepodceňuji to, ono to je dobrý si to dělat, ale protože hlavně takový ten zajímavá věc, já kafe piju studený. Takže uděláme dvě autobusové linky, jedna pojede daleko a jedna pojede blízko. Máme tady farmu, což je ještě lepší. No a vozidla. Dáme to podle rychlosti, protože co je teda rychlosti? 61 za hodinu, za 248 tisíc, co jsem se posral. Dobře, tak to budou dva autobusy. Ty pojedeš sem. Plně letitníko, to je vše. Jedeš. Hezký zvuk. Klonovat a klono. Ale já to někde smažeme. A ty pojedeš do Havlotypy. To bylo čiče, naložiče. A tady všechno dohodlou. Podívejte se na ty modely! What? To vypadá pěkně. No jo, mody. Takže. A, cvaklá voda, super. Takže mě zajímá totiž. Hele, ten už je skoro naplněný. Pro kolik se šli lidi? 20, to je dost. Tohle je ale dobrý autobus. Jakou má životnost? 15 let, to je dobré.
No, ale jako docela to je dlouho tam. OK. Jestli se vyplatí, tak kopím jich víc. A chudá se tam musel otáčet. A ten už tam bude za chvilku, teďka je u slevárny. Farma je tady, kde to je? Tady, to je kousek, to bude mě hotovat. Ale už jede, tak kolik vyděláš na sebe? To je 9 000, jo. To je docela málo. To je docela málo, ale jako on na sebe vydělává, on svoj na... Tak, ten Dorlo do Abuldu. On bude vydělat víc, takže já udělám to, že začnu s pomalost plát. My jsme měli minus 2,5 míče, jo. Ten rok. Dobře, hro, když říkáš. Můžeme si udělat maximální půjčku 12,5 míče. Můžeme to zvýšit, otázka. Prostředí konkurenti, jo, zapnu se majíčko, když tak. Proti nám za chvilku se nasetají. Optimist. Katastrofe. Jo, porky vozidel žádné. Tak. Účetnictví. Benefit plus. Ona si mají půjčky, 12,5 míče. Aha, nejde. Udržuje strukturu, cena provozu nízké, systémy se by nízké inflace. Ceny se časem zvyšují, mnohdy se rychlejší než problémy, jo. Udržování instruktury. Jo. Společnost, novinky, ovládání, překlad. Ne, zbytečně. Vezení. Ne, to je, neřešíme. Jo, nejde. Prostředí. Městská zpráva. Město. Zakládání měst během hry. Povolano. Způsob manuálního budování primárního průmyslu. Jako u ostatního průmyslu. Druh ekonomiky. Původní. Tak. Nastavili jsme nějaký settings. Ty jsi tam dlouhý. Nakloním tohleto, tohle. Já tady nechám chvilku jezdit. A zase to střihnu to, až budem dělat, až budem mít trošku víc peněz a budem připraveni na nějaký ten update. Tak, jsem tady. Menší update. Byla zvětšena tady autobusová zastavka. A byla postavena nákladní tady rampa. 6 tady těch ramp nákladní. Tohle je doly, to jde pro uhlí. A tohle je západ, a to jde pro to. Pro prasata a zvířata a zrní. Dále byla vybudovaná cesta tady za Havalupy, kolem dolů a uhlí. Mimochodem to uhlí tady máme spoustu, takže budou z vás uhelní baroni. Tady jsem za 200 000 postavil most malinkatej. A tady je v Českém Krumlově postavený ten. Postavený další nákladní depa, kde se budou vozit ty zrně a všechno ostatní. Tady ještě udělám cestičku k ropovodu. Tady bude vypadat takhle. A rovnou máme k tomu tu elektrárnu, takže budeme muset vozit to uhlí. Tady je dřevo, takže budeme muset najít les, ten je hnedka tady, což je super. Takže s ním se dá taky dělat ještě. Ještě můžeme takový to zatele. V podstatě tah. Protože ano, já ten Tycoon hraju jako tahovku, což je retardovaný, ale ono mi to vychází. Já si jeden rok beru jako jeden tah. Protože je tak, že abyste to pochopili. Já ty svoje střihy, jak teďka jsem dělal, uplynulo asi tak 4-5 měsíců ve hře. Prostě dokud mám, když mám peníze, tak to dělám tak, že stane to, že nakoupím vozidla, ano, koupil jsem víc aut, což můžete tady krásně vidět, tady jsou 3, tady jsou taky 3. Tady by mělo být jedno, což není. A příjem 10 000, super, kolik jsme. Máme půjčku 6,5 míče, půjčil jsem si 2,5 milionů právě na ty továrny. A to by jsem to tady připravil.
tady další město. Takže propojíme tady tohleto město, tady ty Harlice nad Jihlavou, Český Krumlov a malé Nedotlopky. A spojíme a bude dát další autobusová zastávka. Máme 126 tisíc, což teďka můžu šutit maximálně tak prd. Takže si dáme zase trošku střihu. Ano, je to trošku přestříhané video. Snad vám to nevadí, můžete ještě v komentářích napsat, jestli vám to vyhovuje nebo nevyhovuje. Takže máme tady další část, nebo další prostě střih jsem udělal. A teďka tady musíme dát nějaké větší město. Ano, vidíte, správně jsou vybrané, to je letiště, protože jsem udělal masivní půjčku. Na maximálku, tady 2000, 2200. A tady taky 2000 vkola, super. A uděláme nákup právě letadel, jednoho letadla nebo dvou. Handley page mimo bombardarium. Máme se to zase podle maximální rychlosti. Rychlejší je tady Fokker za 700 tisíc, pro 10 lidí to je sračka. Aha, tak dobrý, to můžu stačit. Takže pojedeš sem. Pojedeš sem. Mimo dosah, jo. Tak se jako kamaráde na ser, teda tím pádu. Co ten Henley Page, ten má dolet na to? Dobrá. Ano, když jsem. Cíle, další cíle, mimo dosah. Dobře, takže tohle letiště je to hajzl. Poznámka, tady ty malé letadla mají, tady ty první letadla mají fakt malý dolet. Bram. To je něco OK, tohle by mohlo sadit. No to je jenom smyslovka. Afrika zbyt, potom slunci. Dobra. Ty šunty, pojď sem. Smazat. Další cíl je mimo dosah. Tak jako mi chceš říct, že tady jsou vůbec. Proč ten Henley Page nemá dolet? Tak moment, kamaráde. Jako chci říct, příliš daleko od příští destinace. Seš letadlo? Já to nebudu dělat. Ale rehajško. Já to bolelo. Tak bohuž, tak musíme to dát k nám teda. Sem. Prosím tě, dostav se sem. No proto. Smazat. Jak nemůže použít? Smazat. Smazat. Letíš sem. Já ti dám příliš daleko od příští destinace. Lidi, tohle není vtip. Tohle není připravený vtip. Já jsem regulárně na straně. Tady na tom letišti čeká 300 lidí. Kde je to letadlo? Tak půjdu dělat tak krátký taxíka. Prostě budeš jít tady mezi dvěma městama. Tenhle jeden má přijít málo. Ale kosti máme rovši nesel. Dobrá. Můžeš letět aspoň sem, ty jeden ksich, ty. Ano, vím, že to je daleko. Tohle snad dokážeš uletět. Ale ta hra už si ze mě dělá prdel. Tak já musím... Já nemám peníze na to žuchlať! Aha. Čekat, počkat. Aircraft type, small. Malé tohle. Vrtulník. Stále firmy Goliáš.
Klidně, no, čímkoliv. Ano. No tak se sporoladil. Jej, počkat, tak mám nápad, jo. Možná je to retardovaný, ale možná to tak bude fungovat. Takhle. A takhle. Takže voja, letíš sem. A sem. A tím pádem. Tady to vyložit. Já si mezi přist... A ježišmar, a jsem v minusu 50 tisíc. Dobře. Mimochodem, teď už to nemůžu splatit. Já už mám maximálně půjčku. Wow, lor. No, tady si přistaneš, jo. Ne, přijde to nevěděl, ale... No, minus mega. Co jsem to provedl? Mě tak chrání ani prodej tady pár aut, tě. Minus mega, Jeden šunt. Neletíš do Janavy, letíš sem, to je píš. A jestli to nevyložíš, tak... Ne, ne. Minus mega 100. Ale není dobrý. Ale není dobrý. Kolik prosím tě proděláváš minus 26 tisíc, ježišmarja. A to jsme se nedostali ani k vlakům a teprve jsme byli letat, kde mi prodělává. Už jsem minus 2 miliony. Což jsem postavl... Ty letadla jsou takový problém tady v té době. Jsem se na ní mal vyslat kompletně, co? Já si snad zapnu, já si snad naštu autosave. Aha. To jsem já. Mimochodem, jo. Ale společnost vyhlašuje bankrot, mimochodem. No, a vylož to, jo. Aspoň za to jsou nějaký peníze. Tak za to se mi vůbec nevyplácíš. Máš jít zrům. Autosave. Co je tak? Ale ne. Ty, čo odpadlo. Co jsem dobré vedl? Oh, můj bože. Neuložit. To jsem teprve začal s letadlama. Já tě prodám. Takže takhle. Takže tady vidíte, že letadla se tady v té době fakt vyplatily. Protože jsem přišel o strašně, ale strašně peněz. Mohlem je, jenom byste viděla, jsem minus 7 milionů. 7 milionů. Až to splatím. Nic tu udělat další střih a přemýšlet nad tím mě. A tohle se ještě půjdeme. No. A bude jeden na konci mapy. Já se zajímá.
vám říkám, že to ajíčku ještě rozdrtím. Tak jo, dáme střih a uvidíme se tak kolem roku 1930 až 35. Pokud to přežiju. Den natáčení číslo 2 a super vás zpráva. Je 12. února 1938 a já mám teďka 414 milionů. A jsme v nádherným plusu. Moje vozidla sice už zastarávají. Ano, pořád používám tady ty šunty. Tak prý ne, dobře. Oni ty auta jsou buglí, mají pořád jeden rok. Dobře. Jak můžete vidět, ničem jsem nepostoupil, já jsem to totiž vohcal, dámy a pánové. Já jsem totiž trošku se pohoroval v konfigu a nekyvnul jsem si peníze ani zaklidlo, ale zvýšil jsem increasery financí těch vozítek. Jakoby, kolik budu vždycky asi z toho města. Takže, konečně se můžeme vrhnout na to, co v bullet, tady jo. Jak jsme plánovali. Takže, pořád můžeme stavět malý šunský letiště, jsme totiž v roce 38. Za chvilku nám začne druhá světová válka, což znamená, že technologie je jaksi taká v prdeli. Takže máme Henley Page v HB42, Kairi nám budou letat. Odsaď sem do naší nové kolonie. Tohle je krásný uhelný modul. Takže jestli tam nedoletíš, tak tě zabiju takhle a takhle. Super. Plně vyležit, ano. Já jsem totiž čekal na vás, abych mohl právě, abyste krásně viděli. Splatit. Tak, půjčka je v hajzlu. Asi proba bych zavřeli do vás jiný blok, jej. Takže hodnota ve společnosti 405 mega, okay. Hodnota ajíčka 41 korun. Já mu pošlu pár peněz. Pošlu mu, hele, 10 trik. Pošlu mu 50 tisíc. No ale zadlo k dispozici. Jej. Koupíme si Dakotu, ta teďka vyšla. Za mega 475. Moje. Ber. Pojďme hodit, vyložit. A letíte rovnou, tu je. Koupíme novou autobusovou linku, která bude jezdit krásně sem na letišťátko. Bem, to je nějaký rychlý autobus. Takže Pragovka pojezde 150 za hodinu pro 2040, oh můj bože. Takže budeš sem. A sem. Sem nazad. Střed je vyžervaný náklad. Tak. A vás pojedu docela dost. Tak tady se vrhneme už konečně na tu nákladní dopravu. S tím já jsem nečekal na vás taky, právě abyste viděli, jak bude probít. Hele, dvoupatrak. Takže, my ho třebujeme. Nej na rupu. Tohleto. Ne. Pojď tlačítko. Na. Dobytek. A pojedeš. Semhem. Oni zavřeli tu fabriku u Gromlova. A kurva. Dobrý, další jeden. To asi není, to není příjemný. Takže. A taky já bych vám tak rád ukázal jeden způsob, jak si vydělat právě díky modifikacím. Jak jsem si docela... Ano, vím, že vám má příkazat. Tak. Tam plně naložíš a tady to vyložíš. A pojede vás docela dost, tak. Se vyjdejte na cestu. Tak. Startuje na Manly Page a Vanguardu mám ještě jednu Dakotu. Tak. Asi. Tak. Podívejte se na ty fešáky, jak jedou.
No, jen lpeč tam vítá, jej. Takže. Dáme save. Se ne. Tady mají rychlejší cestu. Mám takový superový triček, který udělám. Tohle by nebyly zácpy. Nebyli zácpy, mimochodem tohle je fakt úžasná vychytávka, co doporučuji dělat tady ty dálnice. Právě když máte jako větší město potom, tak se ty dálnice strašně vyplácejí. Tak a jinak, jakmile vydám toto video, můžete hlasovat. Teďka totiž chci udělat jedno hlasování, docela takový právě, v kterým je to dosti zábavný, protože každý si tam najde něco, co ho tam baví. Chci udělat totiž, jakoby, přemýšlím na další části série z OpenTTDčka, ale první letadlo přistalo. Kde bychom hráli na mapě České republiky? Ano, hráli bychom na mapě Česka. A já jsem idiot. Všimně jste si, co jsem tady udělal. Bohužel toho barák musím zrušit. Bože, to bylo drahý. O bože, to bylo ještě dražší. Takže, chci hrát na mapě České republiky, jo. A tady právě ta otázka. Pokud chcete, můžete hlasovat v komentářové sekci o tom, zda se bude hrát na mapě Česka, anebo se bude pokračovat zde. Na mapě Česka by se hrálo s trošičku jinakšími modifikacemi. Nebylo by tam toho tolik, ale něco jo. Tady nejde o ty mody, ale tady jde o to, že abyste viděli prostě ten ticket. Co se stalo tohle? Jo. Také letadlo. Tady jde o to, abyste viděli prostě jak, jakoby, co ta komunita dokáže, takže v podstatě jo, jde tady o těch modech. A mě opět ty tričko má i aktivní servery, na kterých já fakt hrát nechci, protože ty a to je tak o hubu tam hrát. Já jsem hrál už najednou a tam to bylo strašně nutný. A hlavně tam jsou lidi, co tam co mají prostě udělali automatické věci. Což mě právě v tom T3 nebaví vůbec. Wow. Cože? Na 60. Ty vole, to je dobrý. Jdeš sem. A jdeš sem. Jen ty kašoj. To mi nikdo nezajímá. Jo, další nový rok, mimochodem. Yep, rok 1939. Začala válka. Tak a máme první vlak. What the fuck is this train? Na diesel, mimochodem. Kolik máme lidí tady na letišti? Jeden balík pošli. Wow! Jo, vezmeme tady handle page, když je v hangaru, a předěláme ho čistě na poštu. Pošta alternativ, tak. Protože pošta to vydělává takový masivní peníze, když ho jako máte v potom v delší době. Dobrý, pár lidí, uvidíme aspoň kudy. Ty krávo, ten jde rychle. Takže my se vrátíme sem do tohle velkého města. My jsme si udělali to letiště předtím, tady do toho 2000. Protože tam jsme viděli, že to fakt ty lidi tam táhlo.
Tohle je speciální letiště, kde bude čistě na poštu právě. Takže. A dokonce je i novlak. Protože vlaky máme všichni rádi, že je dne. Takže. Jsme napojeni? Nejsme napojeni. Tak. Masí dlouhá čára. Sem. Tady byla v ropovodu, byla v rafinery, a tady cesta, hele, dokonce naše. Ne, sakra, perkele. Tak. Ruská lokotmel, 534, jo. Tak, a tady jsou červený, na to pozor. Tady tenhle způsob, jak dělám ty koleje, to je, když držíte shift k tomu, přidáte, a právě táhnete jakoby myšek k tomu. Tohle jak právě pojedeš tady těch hloupů, ale na druhou stranu. To bude asi taky ten stejný, ten rychlej, ten bílej, ten dieselovka, tak. Tak, ale sem. A sem tady vyložíš a tady naložíš. Tak jeď. Pošlu ti ten specifický autobus, ať jezdí s tím sem. A sem. Takže i havolupy teďka smávy na starosti. Havelupy, aby byl přesný. Tady máme pragovku, malinkatou. Takže ji využijem. Pojedeš sem, pojedeš sem, pojedeš sem. Takhle. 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 Pojedete tři. Díky Voslava, ano. Chodem, máme tady toho Henley Page na... What the fuck? Yes. Máme tady toho Henley Page na poštu, tak ho pošleme na cestu. Protože máme v garaži Dakotu, v hangáru. A má, buď je tady. Ne, ona přišla tady a přinesla 58 000 korun, což je super, takže... Henley Page startuje. A my budeme sledovat, kolik vydělá, protože... To pošta, víš to. Pošta, když si fakt dobře rozstředíte, tak... Nic, on nemá nic. Je vlastní to ajíčko mimochodem. On prostě nás špehuje. Tady vesnička, co má 42 obyvatel. F. Na vodě. Kdybychom se hodili postarat. Jsme trošku zvětili. Tady to už nejde. Tady má šmlum. Tady máš molu. Tadyhle. Lodi. Lodičko. Pojdeš sem. A pojdeš sem. Tady to položíš. A tam to vyložíš. Tak si. Tak. Jak kdybych přistovat? Hele, další továrna. Hned jako kousek od sebe. Tyjo, ta loď tam nabírá rychle. 4%. Teďka hned nepejš mrd do toho stadionu. Takže. Co to je? Jo, škodovka. Tak, kolik bude poštovní speciál? Pokud to děláš hodně, přejmenuj ti. 27. Tak. Zase poštu mimochodem. Dalších 30 balíků pošty v PZ. Další ostrovní městnost. Mě chodem hezkými hodinama. Co loď? Loď na cestě. Amsteronku.
letiště nemůžeme na vyšší letiště, je rok 39 stále. Takže. To je krávo. Takže já prodám Dakota a koupím si tady tu 4-metrovou krabici obrovskou. To za 320 poliček. A ona tu nemá divci dělat dosah. Úžasný. Krabice na scéně. To není malý. Tak, ale ty už dorazila, jej. To je tak dvakrát větší než to DCčko. Handle page tady. Takže tohle by byla druhá část z OpenTTRiška. Já doufám, že se vám to video líbilo. A samozřejmě v komentářích fakt napište, jestli chcete pokračovat tady v tomhletom. Nebo začneme znovu na mapě České republiky. Takže jo, máme rok 1940. Rovnou. Takže, see you soon. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.